Dovoluji si nabídnout pohled, který vám může pomoci přiblížit se svému vlastnímu štěstí. Štěstí. Co je vlastně štěstí? Každý ho chce, ale málo kdo ví, jak ho dosáhnout. Proč? Protože většina z nás neví, co doopravdy štěstí je. Pokud nevíš, co chceš, nemůžeš ani chtít to mít. Štěstí k tobě nemá kudy a jak přijít, protože si nevytvořil žádnou cestu, po čem si můžete jít vzájemně naproti a někde na středu se sejít. Je to jako když čekáš na někoho na místě, které si neurčil. Jak se tam můžete sejít? Štěstí je něco, co přichází, když máš jasný cíl, víš, co chceš, vytvoříš k tomu cestu a jdeš tomu naproti stejně rychle a usilovně jako to štěstí k tobě. Zamysli se, co doopravdy chceš, jakou cestu jsi vytvořil pro své štěstí, jdeš mu naproti, nebo jen čekáš, až přijde samo. Štěstí není náhoda, je to volba, rozhodnutí a cesta. Dovol si definovat svůj cíl a vydej se mu vstříc. Tam, někde uprostřed cesty, se setkáš se svým štěstím.